Už po čtvrté zdravím do Čech ze severní Itálie z centra koronavirálních jatek. Jak sami vidíte, dnes na rozdíl od mých předchozích videí nejsem úplně veselý, protože, jak jste si možná u minulého videa všimli, zjistil jsem, že má manželka onemocněla COVID-19, možná verzí 20. Já jsem, jak vidíte, v plné síle a pořádku, nicméně musel jsem proto udělat několik karanténních opatření, protože zdejší nemocnice jsou přeplněné a tak musím rodinu léčit na ubikaci sám. Nás tady v apartmánu bylo celkem 6, já, má manželka, 3 děti a pes. Ukážu vám nyní návod, jak se zachovat v podobné situaci. U nás je to už skoro 14 dnů od vypuknutí a zatím vše funguje na jedničku, takže to snad bude pro vás pozitivní inspirace. Psa jsem samozřejmě musel z preventivních důvodů odstranit, nedá se nic dělat, je třeba být v takové situaci pragmatický. Ženu i děti jsem uzavřel do jediné smysluplné místnosti v apartmánu, a to je koupelna. Je to uzavřený prostor, dá se tam spát, hygiena na 100%, voda, pračka a nemůžou utéct. I přesto je ale nutné dodržovat pravidla pro karanténu, v žádném případě je nepustit ven a vše dodávat odsud z chodbičky. Nemám bohužel žádné lékařské vybavení na vzduchovou dezinfekci, nicméně u manželky v kabelce jsem našel tento slzný plyn, což by mělo stačit. Je to nutné, bez toho by všechna opatření byla nulová. Manželka s dětmi teď spí, protože technicky vzato neví, kolik je hodin a mně tudíž stačí vychytat jejich biologický interval. Dělám to takhle 5x denně, myslím, že to stačí. Velice důležité je také tělesné teplo. Vír se údajně rozpadá v 39 stupních a proto ty horečky. Nicméně já nic nepodceňuji a rovnou zapínám všechno. Tak, je to rovných 50, to by mohlo stačit. Zahřívání je nutné 2x denně po 5 hodinách. Další logistickou věcí je krmě. Dnes dělám rodině oblíbená jídla, manželce dělám její oblíbené kuře na paprice. Jak vidíte, vypadá to náramně. Knedlík jsem dělal domácí, kvásek jsem vzal z piva. Děti se tady zamilovali do zapečených boloňských špaget, tak to mají tady nachystáno, jak vypadá to náramně, víte. No, ale aby to prošlo pod dveřmi, tak to samozřejmě musím všechno pěkně rozválet. Aby to pod těma dveřma dokonale prošlo. No a vidíte, teď je to vlastně pizza. A ještě jsem to stříknul sanitolem. Nechte si čvachtat. Samozřejmě, na začátku chtěla rodina z koupelny pryč, musel jsem dveře zatlouct, pokud by se přeci jen dostali ven, tak na podlaze jsem rozesel střepy. Prostíku, pust nás, prosím. Ještě posledních 14 dnů, miláčku. Nejtěžší pro mě je si uvědomit, že už to není moje rodina, ale korona, která chce ven a rozšiřovat se. Mozek je zcela napadený, je to evidentní, dokázané, stačí se podívat na stav v Americe třeba. Poslední věc je totální dezinfekce ohněm. Tu jsem si potvrdil už na rouškách. Stačí výška slivovicového sloupce 5 cm. Jediné, o co mám v tuto chvíli strach, je, že mi dojde slivovice, mám posledních 70 litrů. Se zapálením ještě chvilku počkám, až budou všichni vzhůru. Je to pro mě nejtěžší období v mém životě. Nevím, jestli to nemám sám bez příznaků, takže na lyže už teď chodím jenom 3x týdně a krom toho se nemohu ani sprchovat. Jediné, co pro to můžu tedy udělat, je mít dobrou imunitu. A protože okurky tady už bohužel došly nebo jsou příliš měkké, tak druhým a nejlepším imunostimulem je sex. Tak, budu muset jít na prevenci, držím nám všechny palce, ať tu mrchu společně porazíme a hlavně lidi, ať ji porazíme zdravým rozumem. Už jdu, dámy. Buenos dias. Jo, ještě. Sirečky.